Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás, tuším, že v pořadí u 6. dílu miniseriálu, který se věnuje vítězným znakům, které jsem získal, tedy 3 vítězným znakům, které jsem získal na těch kterých tancích, takže tentokrát tedy 6. díl, to znamená 6. tank, na kterém se mi podařilo získat 3 znaky na děle, 3 vítězné znaky. Kdo nevíte, co jsou vítězné znaky, tak všechno v popisku videa, tam je takový seznam takových, řekněme, nejfrekventovanějších návodů a mezi nimi je, jak získat vítězné znaky na děle. Takže tam se můžete informovat. Pokud víte, tak můžete si začít vychutnávat replay, který je na Ensku v 8. zápase s T-34-85M, což je sovětské šestkové prémiové metko. Recenzi také v popisku tohoto videa, hledejte odkaz. No, matchmaking je to nejhorší možný a mě tady nechybělo úplně moc, ale nechybělo mě tady ani zas tak málo. Tuším, že to bylo nějak 94,2%, je to možné, 94,3%, tak nějak, říkal jsem si, tady to asi nezískám. A můj hlavní cíl vždycky v těch osmičkových bitkách byl hlavně nespadnout. A vlastně tam, kde je T-34-85 králem, logicky je to šestka, tak to jsou ty bitvy, které jsou čistě šestkové, nebo kde jste prostě top tier. Samozřejmě, že i v těch sedmičkových se tenhle ten báječný stroj uživí naprosto famózně. Víte, že já nevyjíždím někam dopředu, nechávám prostě spoluhráče, aby spotli nepřítele, protože já si tady nemusím hrát na spotera, já potřebuji tady hlavně přežít, abych nezemřel moc brzo, abych zkrátka něco tady v té bitvě ještě předvedl. No a když se mi tady naskytne možnost střílet na zhorná, tak podívejte se na 410 metrů a to dělo je prostě parádní. Je prostě parádní. DPM-ko neboli poškození za minutu máte famózní. Ta přesnost je v celku dobrá, rozhodně na ruské dělo perfektní. A co tenhle stroj ještě má? Má pancíř na metko docela kvalitní, hlavně proti těm týrům stejným nebo nižším jako jste vy. Ta pohyblivost je trošičku horší, ale s tím poškozením za minutu vy prostě zavaříte kde komu. Podívejte si ty rány prostě za 180, za 200, každou chvíli za 208. Naprostá paráda. Tady jsem si ještě hledal ránu na tu T29. Záměrně jsem nabil gold, vůbec jsem nechtěl dávat šanci nepříteli, aby mi ujel, protože to by mi ujela HBčka. Strašně rychle prostě rozdáváte to poškození a to je to, co je na tomhle stroji opravdu famózní, protože vy díky tomu, když tady nestřílíte gold, tak si můžete dostatečně nastřílet. No a tady to je také situace taková typická, když potřebujete znaky na dělo, tak potřebujete co? Potřebujete samozřejmě treknout nepřítele a bohužel IS-3 si mě tady vyhledla a dala mi amorek a to prostě nemáte rádi. To nemáte rádi, když děláte znaky na děle. Okamžitě jsem si řekl, sakra, teď já jsem mohl tu IS-3 ještě poničit a vsadím se, že mi bude chybět jeden, dva výstřely, abych ty 3 znaky získal a vsadím se, že budu mít po téhle bitvě těch 94, 94, 94, 90 nebo něco takového. Naštěstí tabulka ukáže, že jsem se hluboce mýlil. Závěrečná tabulka mi totiž udělala velkou radost. Nakonec tedy na Ensku jsem získal ony 3 vítězné znaky, nebo 3. vítězný znak, takže T-34-85M je u mě ozdobená na maximum. Nakonec tedy 1996 poškození jsem rozdal, ještě jsem tam měl nějakou asistenci drobnou, takže nakonec to i stačilo a vidíte, že v osmičkové bitvě, to znamená nejhorší možný matchmaking, tak T-34-85M dokáže si nastřílet právě díky tomu poškození za minutu, když nejezdíte v takovémhle matchmakingu na nějaký ten YOLO styl, prostě nenajdete někam, nechcípnete, tak vy si dokážete takovou nějakou, řekněme, trošičku zakempenovskou hrou uhrát to své, ale jak jsem říkal, já jsem se snažil hlavně v těch osmičkových bitvách, abych nespadnul, abych zůstal alespoň na svém, když by se podařilo to vylepšit, tak fajn, ale spíše jsem čekal na ty bitvy, kde budu top tier, respektive kde budou čistě šestky, případně pár sedmiček, tam můžete rozdávat, tam jste prostě král. Tenhle ten stroj je až neuvěřitelný na to, že se dal získat v podstatě v rámci těch misí.
nebo toho maratonu, nebo jak to nazvat, takže zadarmo, tak se Wargaming neskutečně plácl přes kapsu. Myslím si, že z jeho strany tohle to byl asi zatím největší fail, co se týká sehnání nebo získání zdarma premiáků. Ale pro nás hráče samozřejmě dobře, protože získali jsme, alespoň někteří z nás, tenhle ten famózní stroj. A řekl bych, že Cromwell B má v právě T3485MC dost velkou konkurenci a je otázka, jestli to M-ko není nakonec nejlepší tier 6 střední tank ve hře. No, řekl bych, že tak trošičku nad těmi ostatními vládne a právě díky té velké alfie docela poškození pancíři, to je to, co zase ten Cromwell nemá. Nemá samozřejmě zase tu pohyblivost, to M-ko zase nemá, ale dost to nahrazuje právě to dělo, které se chová velmi dobře. Penetraci tam máte na goldu, pak hodně slušnou, s tím se rozhodně uživíte. Za mě tank, který byste určitě měli mít v garáži, pokud hledáte nějaký prémiový středák, low-tierový nebo low-tierový šestkový. Dobrá, tak to bylo všechno, to byl v pořadí tedy šestý stroj, se kterým jsem, nebo na kterém jsem získal 3 vítězné znaky. Jenom ještě k tomu, jaká byla ta cesta na ty 3 znaky. A víceméně se to expilo, nebo když jsem se snažil získat ty vítězné znaky, tak první znak v pohodě, druhý znak už bylo znát, že trošičku přituhuje a jakmile jsem překročil tu hranici těch 86-87%, tak už to moc nelezlo a už jsem musel podávat, řekněme, docela nadstandardní výkony, když beru to v porovnání, řekněme, s nějakými svými bitvami. Je otázka, kolik kdo je schopen s tím zahrát, ale já klidně přiznám, že prostě pro mě to nebylo jednoduché a musel jsem se skutečně snažit s tím strojem, co se dá. Neříkám, že ten stroj nemůže nastřílet, naopak je na to jenom určený, ale je vidět, že s tím strojem hraje hodně dobrých hráčů a že ty nároky jsou, řekněme, výše, než by se mohlo zdát, nebo než by třeba průměrný hráč byl schopen uhrát. Je to pak oříšek, když už překročíte tu 90% hranici, pak vám prostě matchmaking nepřeje, musíte skutečně přemýšlet strategicky, třeba hodně ustoupit, někam se přemístit, snažit se alespoň do poslední chvíle něco nastřílet, abyste nespadli a pak právě v těch šestkových, sedmičkových bitvách předvedli své umění a hlavně předvedli umění z tohohle tanku, protože ten je téměř ve všech ohledech opravdu famózní. Famózní. A to, jak víte, neříkám zrovna o každém tanku, ale T3485M si mě získalo a není v podstatě moc co mu vyčíst. Dobrá, tak to by bylo úplně všechno. Já doufám, že se vám tenhle ten díl vítězných znaků na děle nebo na tancích zamlouval. Uvidíme se samozřejmě a uslyšíme u čísla 7. Uvidíme, co to bude za stroj, nechte se překvapit. V každém případě doufám, že se vám video zamlouvalo. Pokud ano, budu rád, jako vždy, když zanecháte like, případně budete toto video sdílet, aby se dostalo ještě k dalším hráčům, k dalším divákům. Pozvu vás ještě také na svůj Facebook, pokud ještě nejste tam přítomni. Dávám tam různé informace o soutěži, o věcech, co se mi přihodili, nepřihodili, o nějakých zajímavých záležitostech typu nějaké kody do vodka, občas, když jsou. No a samozřejmě také odběr potěší, pokud nemáte na mém kanálu ještě odběr, tak určitě směle do toho, zaškrtněte případně pak i zvoneček, abyste věděli o každém novém vydaném videu. No a ještě dodám na závěr, kdo jste vydrželi až sem, že vyhlášení soutěže se neúprosně blíží a rád bych splnil ten konec února, respektive možná už o víkendu to bude, ale nechte se překvapit. No, teď jsem si na sebe upletl docela bič, tak uvidíme, jestli to stihnu. V každém případě díky za zhlédnutí a já se budu těšit u dalších replayů, recenzí, návodu z vodka a samozřejmě u dalších dílů této série. Mějte se!